čekáš? Jo, ona mě to připadí, jo? Asi mluvej, když už to je fajn. Já to zatím vrátím pryč a přijdu za vama. To v galerii nemáme. Takže je tady pořád příjemné denní světlo, i když není venku slunečno. Samozřejmě veškeré vybavení to se nedochovalo, takže bylo teďka restaurátory nově zhotoveno také jako repliky. A tady stojí Vaňka, takže to je pokoj pana Brece. A tady, jak stojím já, je pokoj paní Grety, takže si to prohlédněte a po pokoj paní Grety pokojujeme dál. Takový pokojíček, to nebylo velké. To by byl pokojíček pro mě. Dámský budoár. No. Já si myslím, že oni skutečně jako minimálně vystavili pustí a spláchnou a tak všechno. Tak pojďte dál tady, nebojte se. Tady jenom, já potom ještě k tomu něco řeknu víc, co se týče třeba komunikace architekta se stavebníky, tak byla velice dobrá, protože Greta a Filhatovi považovali míse za skutečného umělce, dávali mu volnou ruku, zcela mu důvěřovali a hlavně je třeba říct, že finanční limity tady nehrály nějakou významnou roli, protože dál, to jsou běžte i přes ty kluky. A byly tady samozřejmě některé předem dohodnuté záležitosti, které se klientům nelíbily, což je například to, že v tom úplně prvním původním návrhu to bylo tak, že ty nosné sloupy byly vlastně viditelné i tady v tom horním ložnicovém pase. Ano, to se dohledalo podle vlastně dobových dozorníků. Jsou to na rozdíl třeba u Millerovy vily, kde ta sanitární keramika je anglická, tak tady to jsou výrobky naše. Byla to, myslím, že já teď nevím, jestli ta firma, byla to firma Igosadera, nevím, jestli to byla obchodní firma, nebo přímo ten výrobce a byly to nějaké keramické závody ve Znojmě, které vyráběly v tom roce 30 sanitární technikusem. Tady jsme teda v té dětské sekci z prvního manželství, takže ona tady moc nebývala, že by dala do babičky, protože sestry moc neměli rádi. Takže. A jinak tady bývalí kluci měli tady svačinky, proto měli i ty židličky, ty MR desítky vypletané, měli dětské velikosti, takže to takové roztomilé. Tady si nakoukněte do toho pokoje vychovatelky, tady vlevo, Máš jako dětskou televizku, takovou, co se prodávala v Vasu. Jsou vyrobené speciálně. Vedle autoři toho léta. Kroupy padaly. Jo? Máme
Luxusní, že? No, to je parádní, to jako v tom bílém je to. No, elegantní, že? No, velice krásný. Takže to říkal, že tam nechala taky vám, než jsem došli. No, to není ono, jo?
panorama filmaři si to tady udělali. No jinak tady vidíte Zlín, že? No. Nejsou 6:15. Nejsou 6:15, ne, a my je máme totiž tady, ačkoliv tak vypadá, tak ty osové vzdálenosti jsou různé, i když se neliší o moc, ale nejsou tady prostě přesný, ten modul není. Jo, že někde třeba je ten rozptyl, já nevím, 4:30, někde 4:50, jo, je to různý, ale pouhým okem to člověk ani vlastně nepozná. to právě stavěné, tak No. to byly ty stropy, že? No, prostě je to... Jinak jsou jenom ty obvody. Přesně tak, je to, no to je vlastně to, čím ta vila Tugendhat je tak výjimečná a vlastně naprosto jedinečná v kontextu světové architektury, je to právě to, že jednak teda je to několik atributů, ale jednak je to teda samozřejmě v prvé řadě osobnost architekta, protože všichni víme, Ludwig Mies van der Rohe patřil k trojici nejvýznamnějších architektů světových 20. století, poslední ředitel Bauhausu a tak Američané říkají americký architekt, německý architekt, narozený v Cáchách, poblíž teda holandských hranic. Byla jsem teď v Cáchách, jsem měla možnost zatím u jeho rodného domu. A hrozně škaredá čtvrt, nic moc teda. Neslzela si. Ne, vůbec. Takový bordel tam. No a tam destičku je. No a takže teda je jeho jméno po německém otci a ten přídomek van der Rohe si vzal po své matce, po první matce. Takže to zvláštní jméno. Jakmile se postavil trošku na vlastní nohy, odešel vlastně studovat v Berencovi a pak dál do Berlína, tam si zavedl svou kancelář, no a v roce 1938 Berlín opouští a odjíždí do Chicaga a už teda zbytek života až do své smrti v roce 1969 působil ve Spojených státech, kde realizoval řadu vynikajících staveb, včetně výškových mrakodrapů a vybudoval celý ten ITT komplex v Chicagu, vysokou školu tamní teda techniku a architekturu a vychoval několik generací architektů, ale to si všude všechno dočtete. Takže Mies samozřejmě je ta figura zásadní. Nicméně ten dům je vlastně první stavbou v dějinách světové architektury, kde byla v rodinném privátním domě viditelně určitá ocelová nosná konstrukce. Podruhé to bylo až o vlastně celý rok později v případě novodobých a novodobých renesancí, kde jsem tady u nás jsou i u nich dole, kde budou obraženy, samozřejmě tady v tom ličném prostoru jsou opláštěny je to německá ocel, když jsme měli některé tady jakoby prostupované pamětnické zprávy, že snad byla takže on si jako úplně tady tomu nedůvěřoval, takže měl mít tady německou ocel, co vlastně teď jsme si říkali, další atribut kromě architekta konstrukce, to jsou ty vzácné materiály, to je všechno, že export, to je ten travertín, onyx, dřeva. No a potom je tady ještě zajímavé
v té první tady vlevo, hned když vejdete, tak tam je prostě prostor nedělený, v té pravé. Tak, jestli jsme všichni, tak já vám toto záhu. Ne, je tam ještě kdo? Aby to tam nezabila. Dobrý? Tehdy to nebylo zas tak ekologické, jako dnes. No. Můžete jít klidně dovnitř. Se jich bojíme. No. Já jsem tam, jak je taková to zvířátko, to měla maminka, tak já jsem uvědomovala. Takový ty... Tady to s těma očičkama, že? A setičky úplně jako malá. Já jsem se toho bála, když to měly ty ženské na těch, tak mě to dělalo jako... Tu se sama nějaká ženská to přinesla, jestli to nechcem, že nebylo jako co s tím. Jo, ten balík, no. No ne, ona se nějak objevila, že tam má asi 60 kožíků, tak jsme obě padli do blok, tak jsme říkali, že něco jenom pen. Já jsem toho nedělala. Každá je nějaká jiná té kožešiny, to jsou takové pyžamy a no. Takže to pak nějak sám se domluvili, já jsem toho nedělala. Takový drobný dolaďovačky. To byla technická stranách, jenom 2 jazykové mutace. No právě. Uh-huh.